ve druhé řadě Vox Ultra, MT Hurricane, Apollo, Cafu Boko a Agrus. Startovní automobil již se rozjel, koně jsou téměř předpisově srovnáni ve dvou řadách. V tuto chvíli byl handicap střední školy dostihového sportu a jezdectví odstartován. Do čela jde Rusalka, je to zástupkyně střední školy dostihového sportu. Early Bird jako favoritka zacválala, propadla se na 10. místo. Poslední Glory Cup si drží druhou pozici na bariéře. Vedle pak je to Ofarim Venus s mavou čapkou, je to MT Hurricane, Zoromisi, Agrus s Monikou Kalčíkovou ve třetí stopě si snaží zlepšovat pozici. Koně nám poprvé zkušebně zabíhají do cílové rovinky a na čele je to Rusalka a Glory Cup. Rusalka jde ve druhé stopě, na první stopě je to MT Hurricane, pak ve druhé řadě Ofarim Venus, Agrus už na 5. místě, Zoromisi na 6. Vox Ultra, za ním Apollo a Cafu Boko a na posledním místě favorizovaná Early Bird, která zacválala několik set metrů po startu. Takže koně už máme v oblouku internátu a stále dvojice Glory Cup a Rusalka na prvních dvou místech, za nimi to jsou MT Hurricane, Ofarim Venus, zlepšuje se Agrus, který je pátý, ze zadu letí favorizovaná Early Bird, která už se dostává na úroveň tréninkového partnera Agruse a Michal Kalčík využívá protilehlou rovinku k tomu, aby se dostal na vedoucí místo. Takže Early Bird už je i přes svalovou chybu na prvním místě a její náskok se zvyšuje před cílovou rovinkou. Zhruba 300 metrů před cílem už je to pro Early Bird pětidélkový náskok a Early Bird si jde zaslouženě pro vítězství. Náskok je již téměř 20 metrů před svými soupeři a je to Early Bird, která jasně vítězí v handicapu střední školy dostihového sportu a jezdectví před tréninkovým partnerem Agrusem. Na třetím místě Vox Ultra, na čtvrtém Ofarim Venus, pátá Rusalka, šestý Cafu Boko, sedmý MT Hurricane, dále Zoromisi, Apollo a na posledním místě Glory Cup. Takže zatím neoficiální vítězkou handicapu střední školy dostihového sportu a jezdectví se stala čtyřletá hnědka Early Bird, reprezentující stáje v Erlej J.K. Levín v Sulce se svým trenérem Michalem Kalčíkem.